Teď zdravím vás u dalšího dílu Cesta za diamantama. Jsem nasekal trošku dřeva, nechal jsem, pozabil jsem tam krávy a našel jsem jeskyni. Ještě nám to načte. Tak už to něco dělá. Tak, jo. Jsem tady stak a něco. Tady je ten stak, se to. Jsem byl v pouště a tady vybuchl creeper. A jeskyně, já jsem tam teda ještě zatím nebyl. Nejprve bych si měl udělat louče, jenom vydržte. Možnosti, jo, dobrý. Tak, teď jsem to zadělal, aby jsem nechodil nějaký ty bohůstky. A jdu vytěžit asi to uhlí, co jsem tady někde zahlídl. Tady někde, tamhle. Už bude noc, takže to bude válka. Tak. Teďka nahrávám tam ten ještě předešel díl a nezapomněl jsem na to, dal jsem tam tujmaný item ke stažení. Možná natočím tutoriál, jak chcete, aby se vám ukázal, jak to tam dát. Stačí napsat. Tak. Možná by se zarazil i Tropicraft, kdybychom začali natáčet. A to je jenom čistě na vás, co chcete, aby jsem natáčel. A jo. To je na vás, tak už jsem říkal. A no, to je asi všechno, co jsem zatím chtěl říct. Semka, teď to půjde rychle těžit. To je docela, jo. Myslím si, že by to mohlo za chvilku stačit, to uhlí. Tak. Jo, opět se omlouvám za kvalitu toho videa, je to prostě hrozný s tím farpsem. On funguje jenom na mulťáku. Tak snad doufám, že vás to tak jak nežere. Ty samíci. Musím radši meč. Tohle si přepálíme. Tohle hodím do prdele. Sakra. To je jedno. Ještě k tomu vedle. Chtěl by to nejít creepera. Nebo aspoň pavouky. Aby se mohl chytat ryby. Jo, tady je hodně. Třeba mi spadne i mrkev, nebo brambola. Nic nespadlo. Nic. Skeletron. A sakra. To není dobrý. To vůbec není dobrý. S mladým krupáčem. Jo. To budu muset uhýbat. Vedle. Jo, dobrý. Rychle si to. Nechci, aby mě něco zabilo. To by nebylo příjemný. Taký pavouk. Doufám, že tam je jenom jeden pavouk. Jo, on spadl dovnitř. Takže on asi po mně nepůjde. Tady zastavil a nechal se zagenerovat. Tak. Meč. Jo, když máte server, jo, tak mi ho pošlete. Potřebuji nějaký server, kde bychom mohli s klukama natáčet. Teďka nemáme skoro kde natáčet, takže jestli máte nějaký server, můžeme s vámi natáčet a taky, že budeme s vámi natáčet s adminem, jestli máte nějaký server.
bylo by to dobrý, jestli máte. Když tak prosím vás mě pošlete IP adresu a za prvé udělám reklamu a za druhé budete ve videu. Tak, když se padlo a bude mi tam aspoň fungovat Fraps, takže to je lepší, že mi bude fungovat. To tady zlatím. Sakra. Tohle. Tady jsou dva. A jsou tady dva. No je, tady dole. Hop, tohle. Hello, super. A sakra. Villager. Spadne něco, nespadne. Tak máme luk, což je docela fajn. Co tady? Jo, tady je. Nevrže myš. Pojďem. A nic. Tak, už by jsem to ukončil za chvilku. Si to udělám rychle nějaký točky. Tak. Točky se dějí tak. Takhle se dějí točky. Takhle si dáme třeba takhle. To nejde? Jde. Tak. Toto už nebude nahrátý. Ale to je docela zajímavé skiny. Jsem si zase zapomněl točky. Tak. To už bude asi... Ne, ještě chvilku budu natáčet. Tak, to možná. No, anebo už to ukončím.